Od chvíle, kdy je objeveno tělo oběti vraždy, bylo vidět, že se jí pokoušel svázat ruce a dát jí roubí. Čeká policii závod s časem. Vrah je na útěku. A strach se šíří po celé zemi. Co je potřeba k odhalení klíčových důkazů? Vodítka k vyšetření jsou na místě činu, které dostanou vraha před soud. A k dopadení vraha budou pro policii klíčové forenzní důkazy. Místo činu. V pátek večer na CS Mystery.